Dámy a pánové, vítám všechny agenty, kdo jsou momentálně v poli a nebo nás online budou sledovat záznamu. Jsem opravdu rád, že se díváte a doufám, že se všichni budeme bavit. Dneska se okamžitě bez nějakých vrtochů lítneme na dědictví, než je finální epizoda v našem Let's Play Battlefield Hardline. Měla by to být poslední epizoda 10. Dave ví, že mu jde o život, přesto prozradil, kde se nachází. Otázkou je proč. Dámy a pánové, v tomto kole by nás měli čekat pouze a jenom 4 důkazy, 4 pešáci a jinak jsme poslední napůravili reputaci, zajímali jsme všechny lidi, co byli v kole, našli jsme všechny důkazy, jinak zpětně to trošku vázne. A to se omlouvám, osobně jsem čekal malinko, že tu hru projdu malinko pestřeji, nakonec to nešlo tak úplně jednoduše, jak jsem si čekal. Ale zajímavé je, že jsem většinu lidí klasicky položil na záda a stejně jsem nenašel ty, co jsem najít měl, to je zajímavé. Jinak to vypadá, jak to vypadá. Momentálně máme plný level, co se týče našeho progresu důstojníka. Máme 15. level, což nabízí všechny ultimátní zbraně ve hře. Zbytek si musíme obstarat sami, že je najdeme nebo vyrobíme po domácku. A já vybavený jsem momentálně do akce, jinak si to můžeme projít, podívat se, co vlastně nám takový 15. level už nabízí. Nabízí to opravdu hodně. Já osobně nejraději používám snouzrát, těžký kanon, který se mi zdá, že je dost pomalej a stejně neučinkuje tak, jak by měl. Jinak je teda asi z těch pistolí tak jakože absolutně nejlepší. To já mám ještě vylepšenej o pustí hlavně, jo. Kdybych ho stáhl, tak ho prostě stáhnu, mám tam přesnost, ovladatelnost a takovýhle věcičky. Jinak si osobně myslím, že teda klasicky devítka by byla lepší, teda ta by to do něj vysypala. Jo, takhle já se prostě dvakrát minu a je to jasný po mně. Jak máme tady poloautomatické pistole, Tekka, Uzi na mák a podobně, to se dá také použít. Z těch akčnějších zbraní je tady sada brokovnic, krátké samopaly, útočné pušky, odstřelovací pušky, nasadit jakoby skopa zvlášť, pozor na to, se dělá samostatně. A jinak tu je klasický útočný pušku, jako M4, M16, AKčko. Nevím, proč je tam mini, a to je jedno. Jinak tady i krátká AKU, kdyby někdo chtěl 74, klasický G36, SCAR H, háčko a tak dále, hát nemáme, taky nemáme. Něco se musí najít, ne, všechno jsem sbíral jen tak, co jsem našel, většinou mi moje osobní výbava stačila, protože vím, co dělám. Jak máme u sebe klasicky tazer, abych mohl po případě nervózní kluky sundat rychleji, než je potřeba. Dá se to vyměnit za plynovou masku, průrazná nálož, laserová mina, bedna s municí, lékárna. Doporučuji občas vyzkoušet nějaký mesi slaňovací kladka, anebo nejlépe aspoň horolezecký lák, tím můžete jít nahoru, tímhle se slaníte dolů někam. Já osobně používám radši tazer, kdyby na to přišlo, jako druhou používám neprůstřelnou vestu, vím, co dělám. A zde je sada nějakých kontaktních zbraní, já osobně nejradši teleskopák a u toho bych asi zůstal. Tato mi se nabízí hned 3 gaunery, tak je budeme najít. Previously on Hardline. Thought you could hide from me, Mendoza! Dawes is gonna probably want an update. If we get this phone into one of those briefcases, we can track it. You wanna steal Dawes' dirty money before it gets laundered. You're gonna love this! Bam! What is that? Where Dawes is keeping his dirty money? The vault's unlocked. Get back! We're not done! I'm not done! And by all means, come find me, boy. Přidal jsem adresu teroristovi. Já bych řekl Tony Stark. Já se momentálně nikam nepodívám, jo. Co mě to ani úplně neohromuje, je tam. Váš. Dámy a pánové, někdo online, jsem vážně rád, že jste tady, hrajeme Far Cry 1 v Ultra HD modu. Get into your doctor. What? What, a hospital doctor? Because if I take him away, we're both going to prison. No, no hospitals. God damn it. You realize this is a trap, right? Of course this is a trap. Jasně. So get out of here. Tak proto tam budem. I got Dawes. A vy mi pomůžete. Take him down together. Okay, look, hey, look, we have to get him somewhere now.
Then go. Hey, this isn't Boomer's territory. You know the black market doctors. He doesn't. Why are you doing this? Dawes isn't worth it. There's no walking away after everything we've done. Dawes will hunt us down. He won't stop. Besides, I'm an escaped felon wanted in 3 states. What else am I gonna do? I'm back in the boat, Kai. Kai. He's got this. O tom se ještě promluvíme, šéfe. It was nice working with you, Nick. Sorry we missed a big score. Next time. Yeah, man. Next time. Hasta la luego. Oh, it's a clusterfuck, huh, Mendoza? Is there any other way? At first light, I marched to that. No more color in deep of blue. Kámo, ten soundtrack bych trošku vylepšil. Tak, momentálně nám akce říká, že Brita nebude měl nějaký důkazy, tak já najdu, nedokák, nenajdu. Já jdeme, pane, protože jsem tajnej špion. To vybavím jako prostě Dumbo. Kurva, co děláš? Mám, ono to funguje vlastně, dobře, to nevadí. Já lezu do minovýho pola. Nechme se mást. Snake to tam vyplazí. Nějaký pomalejme dělat. Ne? I found a basic camp. To základní tábor. A samozřejmě já bych to jako Snake proplížil, oplížil a podobně, jenomže já jsem na to upgradeovaný. Kluci neudělají absolutní lejno, sledujte. Upadli a my můžeme dál. No vteřinku teda už, ani ty vole, ani mě nasar, vole. Tam vždy si chcem doblátá. Peš taky. Nejedno, že jsi uklízeč a ty jsi jeho poradce, jste na špatný ostrově už. Tak, já jsem v totální prdeli. Tak, my bychom být tady, přímo tady a... My jsme se měli dostat do Planted Morning Area. Tak, a odtaď pokračovat do Recreation Area. Tak. Tady ještě Power Plant, Gold Drop a tak dále. No a nakonec Mission Boarding, což bude nějaká hlavná důležitá budova. Mansion, co je kurva Mansion? Vila, to není vila, to je... Dobře, my vybavený jsme, jinak mě hrutím. Dobře. No pane, maximálně se omlouvám. Mě to tady trošku zhaslo, omlouvám se. Gentlemen, a status report would be helpful. I made it to the island, Captain. Is that helpful? Very helpful. My bedná, to půjde. To jsme 20 zavoznačený a tak dále. Si další prakticky nemám problém udělat 15 hned snad ve... Dámy a pánové, dokud to šlo, tak jsme pak od začátku hry udělali každý jednu epizodu. Každou epizodu jsem udělal 3 levely. Takže to jde absolutně samo. Jinak pokud byste to hráli trošku akčnějiš, tak já myslím, že do té 9. byste to stejně udělali i tak. Takže tady není problém v těch bodech, jakoby. To vybavení se vám otevře prostě.
Jo, víceméně přijdu prostě do nějaký úrovně a dostanu body jenom za to, že něco plním, takže tam není problém. I kdyby jsme prostě snad nikoho nepoložili, tak já věřím, že i tak bychom těch 7 levelů určitě udělali. Jo, minimálně. Tak, tam se nám označil první. Ještě jeden mi chybí. Můžeme počítat ty vole, tak mi chybí ještě jeden. Fuck. Tak. Tak, jak vám pan Bean vysvětlil, tak s fotákem se nikdy neskáče se závazanýma tkaničkama rozadu, pokud chcete mít všechny lidi v záběru a stojíte na skále, jo? Řeknu vám si o tom, ale vlastně vám to dojde. Pojď, musíme odsud vyprchnout. Nemůžu ani kdyby chtěl. Svázali mi tkaničky dohromady. Tak, mi se absolutně přestalo líbit, jak oni tady kluci stojí, to je absolutně fenomenální už jí. Tak. Ale, blík! On nestřílí! Střílej! Kámo, střílej, on se zapnul, to nevadí, on se nechtěl. Já jsem šéfa, leží. To nikomu to nebylo, toho se nikdo nevšimnul. Dámy a pánové, sorry, ale mě to nejde. Mám problém se záznamem. Jedeme na stabilních 7 mega, to je v pohodě, ale já nevidím, že byste viděli to, co bych si přál, že to vidí. Pojďme ono zmarit, to mě to nevidí. Tak, dostali jsme se do oblasti, kde by měl být první důkaz, je to prý 100 metrů od sejdle. Jope, proč já nemůžu být vybavený jak... Jo, uspávačka, tuf! To je to. Teď mě udělá absolutní boost. Máš kliku, že nejsem hitman, docela bych tě poslal za rybama. Jaký torpédo, dáme pane, jaký torpédo. Jde, tak já se neutopím, ale to nevadí, abych rád ještě vylez dneska. To se nehrozí, co? Dobrý, co to spravilo? To se vám nelíbí, do prdele, teď jsem odešel jak vánek, jak opička jsem tam skočil za plůtek, ani jste si mě nemohli všimnout. Rozhodně viděl tu opici, ne? Viděl mě. To je 20 metrů od teďka, já ležu celá, dobrý, jo, tady. To nebylo nejefektivnější kouzlo dnešního dne, nevadí, dáme, pane, ukážeme vám hromadu kouzel. A vibrující peněženka. Hands up, keep them up. Alright, whoa. Co to tady mají za bouchač? Víš, že to je nelegální. Ani náhodou, kámo, vůbec. Můžete tak, že můžeš chodit takové stoje. Prdele. Neví, ale... Teď už jo. Jako nějak něco, ne vůbec jo kámo, prostě na tvrdo mě viděl wallhackem skrz. Tak on stál nahoře, možný, že mě viděl. Tak to bylo dost nepravděpodobný. Už jednou se mi ve hře stalo, někde v nějaký, nevím, která to byla mysle. Tebe mě instantně viděl prostě přes zeď, byl dokonalý, já jsem stál za dvěma rohama a on mě viděl prostě, byl dokonalý. Tak jak jde dál, protože já prostě debil.
a tam přijdu, kopnu ho a jsem vyřešil všechny své životní problémy. Takže mi to karma někdy odpustí. A my máme 250 korun a jdeme na dalšího dobytelka a to bude tady. Hovno. Ale tohle jde za ní. Klik. Nemůže, tady ty neví. Kurva, on jde za nima třetí. No tamhle je třetí. What was that? Cože, vole? Já je nezatknu. Jako co, vole? A jako co se stalo? Že mě najednou zjistili všichni, jako úplně insaně. Teď vidím záznam, vole, úplně přesně v tu chvíli. Ne, já jsem hodil prostě tu a najednou se všichni ozvali. Nevím, co se stalo. Tak, a pokud to ty vole nevíš, tak máš skurveně velký problém v reálu, víš to. Pokud nevíš, co se stalo, tak už to nevyřešíš. Jel do rádu, kámo, dívej se na západ sluníčka a vůbec to klid. Ty debile, vylez! Hele, já to stíhám. Že on tam nejde zalít. On tam nejde. To je píčovina, co? Tyba, normálně bych se z toho ochu neudělal by nic, vole. Vůbec by mě ne to. Přišel bych mrtvolé, dostal by placku. Nic, uděláme to jinak. Víme, že dolem to nejde, tak jsme jinudy. Tady netrávíme svoje mládí na ostrově. Když by byl DiCaprio nade mě hrdej, tak tohle teda rozhodně neučí. Nezapomeň to pustit. Samozřejmě v mým směru, kdyby to náhodou vystřelilo, že jo, ty kokot. Polož to! Tak já to teda obejdu. Ten je nenápadno, totálně inkus. A tam je nějaký debíl. Debíl neví, co debíl je, a má to spočkaný. Hola, senor! Hands up! Jde to pora, komoro. Okay, man. Tak, to další. Naše úspěšnost se z desetinásobila, dámy a pánové. Neříkal jsem to. Klik. Stop! Hey, hands up! You son of a bitch! It's okay. Že to v podě, já vím, že to v podě, tam okamžitě se lehni vedle tý palmy. Počkej, to já jsem tě viděl, ty dobrodruhu. Wow. No jistě. Mám takový pocit, že tohle teď zrovna dopadne maximálně katastrofálně. Kladivo, vrtačka. Takový ty klasický jako doporučovací prostředky, pokud to. Nevím, jestli mě nevidí tam hledali. Sedně se, na tu židli, kámo. Ať zažije slasky radost, radosti jde života. Vlasti a radosti života. No, bolest může být radost, záleží jak velký jste uchyl. Tak, začalo pršet, doufám, že mi do baráku nebací blesk a nevyhodí pojistky. Hele, jako jaký důkaz skenru a pod mi to nech jako bejt. Tě vůbec nějak nezajímčo, vůbec. Nothing here. What was that?
Oh, man. There's a guy down! Byl on, šéf Hus. This guy's probably still around. Nemůžu. Nemůžu. Jakmile jsou takhle, tak já ne od to. To zkusím na tvrdo, když to já budu na něj mířit, takže neudělá nic. Jo, dobrý, dobrý. Don't fucking move. Whoa, whoa, you got it. Dva, bývaj dva. Když toho, tak já normálně odstřelím taserem, kdyby na to přišlo, už to nebudu opakovat, ale... Jdu podívat. Já jsem tam. Chci se podívat dovnitř, všechno skončili. Cože je to, kámo? Nemám na to náladu. Freeze. To bylo hodně těsný, dáme. To maximálně těsný, kámo, lehni si. Já se omlouvám, ale mi to nejde. Tak, jo, tam jsem se přepočítal, dáme panové, já neumím počítat. Maximální koblízek a počkej se, tady prý něco žaluje. A pak to tady na mě kouká, 5 metrů někdy, na tom radši nechci, kápeme se. A časopisy to nebyly. 3, 2, 1, a nějaký dopizoš. Je to Pax, Julian, Dave, Smeemail. Zakladujové Lily a me. God damn it, how so hope you do want to settle things. Easy, white heart a white. Tak co bude podobný nebo pozdní ty zmrdé. Amo, jenom si vyber, vole, jenom si vyber, hele. Don't move. To tam hledáš, vole. A ten tam nebyl předtím a nebyl tam ani znova, chápeš, jo? Takhle by se mi to líbilo, ta dovolená, konečně bez nějakých frustrovaných blbešků okolo, se to můžu tady užít sám. Tak, teda, měly by být první důkazy. To laicky nepíše další, a tak to už nevadí. My jsme zadmuli jedno v Hajt Howarda. Tak, tohle se nám celkem podařilo slušně, já vyřadím tady ještě bezpečnost. Náhodou kluci získali jako jaksi špatný nápady. Tak, já zčekuju, mělo by to být teda 4 důkazy, tak to byl první důkaz. První 3, ano, logicky. A tady se právě můžeme rozdělit. Service plan helipad. Bugalow main resident. Tak, tam je, tam jsou Bugalovi a hlavní ten. Tak, já mapu neprokodala, mapu nemám. To byla nakreslená tamhle dole, to je strašný. Tak. Se podíváme na helipad a podobně. A až do finále se podíváme do Bugalovu a finálně, teda finálně se podíváme na panou rezidenční halu. Anténa, že tam nebudu muset líst. Ziplines. What are you gonna do? Slides right down to the bungalows. More guys there. Think this island is your personal amusement park? Focus, man. Focus. Osobně nevím, jestli bych to teda mohl. Asi bychom se mohli odsadit z helipadu rovnou svíct do bungalovů. To by byla dobrá zkratka, kdyby to fungovalo.
ne, mám vás tady kluci jak na odstřelování, kdybych tak měl odstřelovačku, ne, že bych si nemohl pořídit jako teďkom, ne, že bych si nemohl přehodit, ale... Tak, tam je nějaký pan důležitý. To je bedna na Anu. Když už se to vylíst nedá, no tak spadneme dolů. Když tam spadneme dolů, nebudu to přece vyspořebný kůžu jak amatér. Oni ví, proč to takhle staví. Jo, je někdo dom... Ne, tam se nepodívám asi. Co? Zváno, máme tady úkol číslo 2. Je tam plotě, bude někde díra už. Je tam bude někde díra. Prosím. A nebo hůř, já se o tohle nedostanu, protože jsem absolutní debíl. Tak vása, kámo. Ale zkoušejte. Patr. Stop. Keep those hands up. Kde to vyšlo? A máme prvního. What? Fuck. Tyba, oni chcou jich všichni tři, vole. To není nejgeniálnější. Bude bolet. Naštěstí tojtojka mi zachránila nožičky. Kámo. Jdáš prdel, kámo, to smog ze srat jako nic, vole. Ty vole, já jsem se schylválně počkal, až to vyjde, vole, až to úplně vyjde, vole. No to stejně nezmáč. Nemůžu, musím dozat. Jednou kámo, prosím, taky, ať to něco můžeš na brukovnici. Tak, by bylo dobrý se vyřadit ty dva vzadu, ale přede mnou, ale tady to moc rychle chodí, takže já bych to radši vyřešil takhle. Tak, doufám, že mi teda nepůjde se na mě. Tady bílek. Kámo, stůj, máš mi radost. Bezvadný. Tak, tamhle další nějaký Genonimo. Ještě se ho prověříme. Mě tam on nedělí, že umíš číst. To mě neohromí, tak kravata ti v tom nepomůže. Bezvadný, jsme zatknuli důležitou osobu, to byla první z tří. Ne, tak nevím. No, jako jednoho jsme udělali vy toho Varda, jsme udělali dole. Tady jsme zatknuli další nějakou nepohodlnou osobu, což teda nevím, kdo to byl, to je jedno. Tak. Jo, tady to není teda. Podle mě je to prostor Craig, ale nejsem si jistý, mám ho prohledat nebo něco. Není to Craig? Není to Craig. Hola, idiotas! Stop! Hands up! Nezvadí. A moutka se mi nelíbí. Vlastně něco zajímavého, kámo. Prý je to 20 metrů. Takže to bude vevnitř. Ježiš, já jsem chytrý. Tak, máme tady nějaký další dopis. Sledování. Dawes put Kai under surveillance after she quit Preferred Outcomes? No, tak jo, no. To je teda od něj hodně nepěkný, kámo. To není nej...
Slušnější chování kolegy důstojníka. Freeze. Is he crazy? Policajt, kámo, musíš dělat, co ti řeknu. Ne, ani na to nemyslím. No, že by si lehnul na boukačku, kdyby si rovnou vzal gentlemansky, ne, vůbec. Tam tě. Tady prý ještě někdo taky oxidkuje, tady vzadu, ne, to není tady. Ale uvidíme se tam tudy dá dostat, nějak z boku, že by to bylo geniálnější. Tak na to koukám, jako asi kurva těžko, ale tam je nějaká lodička pekná. Jsem král! Je ta. Expert, no ano, já jsem expert. A kolik významu takový slovo český může mít, že jo? A tady je díra v plotu. Protože já jsem našel tu díru v plotu, kterou jsem zamkněl. Je super. No a my tady máme cestičku nahoru. Hnedko my prochodíme, prošlapeme. Prosekáme se tou džunglí. Tady nikdo není, to je dobře. Nahoře už to vypadá malinko jinak. Tak, a podle mě se tamhle tudy půjde do bungalovů. Jo, dám pane, nechali nám tady motor. Ano, funguje, můžu nastoupit, tohle to není problém. Na tom případě není tohle to ten problém. Tak, no a my bychom tu měli mít dva cápky nahoře, dva. Nevím, proč vidím jednoho zase. Kámo, tebe taky nenaučil slušně mluvit, že jo? Where'd that come from? Tak, buď je můžu rozdělit, anebo je chci dostat dokupy, rozumíme si. Gonna have a look around. Zostatá. I'll stay put. Over here is where I heard it. Tak se mi to povedlo, nevadí. A myslíš, že jdeš ty pičo jedna? Okamžitě se přestane na chovat jako dobrodruh a okamžitě si lehni na zem, než někoho naštveš. Wow, máme 102 stopky. Celkem krásně a tady bude 100% někde nahoře další důkaz. Ne, třeba ne. Wow, tady máme, dámy a pánové, toto. Zeslaňovač. Slyšeli jste to? Počasí tomu úplně odpovídá dobře, no. Hlavně v klidu pomalu, vole. Tak, nechápu, na co mám teda v tuhle chvíli momentálně totož. Jo. Nemůžu, tohle je aktivní a můžu to vyměnit prostě za to, jinak jsme skončili. Ano, tohle znamená, že to slajduje dolů. Jaj, letí! Tak na to! Už jsem se leknul, dobře, mě to vyšlo, tak krásně, to je dobrý.
And I'm close. I'm close. Believe it or not, Nick. I'm actually looking forward to seeing you. Jsme vynechali bungalové, což samozřejmě není chyba, já se tam podívám. Nice mansion, by the way. Takže pomalinku zjistíme, kde to vlastně jsme a... No, to je ono. Když se dojdeme podívat semka za klukama. Padneme zpátky a podíváme se na bungalovky. Kluci přebejvají. Nebo možná ne, možná jsem vyřadil bungalovi tamto. Bungalovi 1-13, jet drop point. Aha, jasně kámo. Podle mě jo, podle mě jsou ty bungalovy tady ten základní tábor dole. Jsme prošli, že jo? Nebo ne? Tady jsme nebyli to vlastně. A já nemám Hey! Keep those hands where I can see them. Whoa, whoa. Nic se nehlí, ani jsem nehlí. Nevím, co dělám, aspoň doufám. Teď uvidí, ten napravo ho uvidí. Ne! Kuzmaria, to byl magic, on to skoval přímo půl animace, dáme pane, to se jen tak neví. Takovýhle skriptovací kýkový. Acha na to, třeba hry fungují taky občas tak, že třeba když chcete nabít, tak on neudělá nic jiného třeba. Jo. Vy nabíjíte a on není schopný přelízet, nebo jo, podobné věci. Tak. Tohle to pak končí. Snap, ne, ale! Oni neví, kde jsou. Ano, dělej, ale tak mě to biči, co je, ale srne mě, ještě nesrně, vole. No, pičo, já nevím, že to pejdu z dáku, a čtyřikrát nevím, že to chci dělat, do kumele. To je kreten skurvený, vole, není schopný střílet, vole, ani přebít, ty vole. Ale víš co, tohle si kurva strž do prdele nekde, to upřímně nikdo nepotřebuje. Tračky to. Kdyby ten hák měl aspoň nějaký racionální víto, jo, já se dostanu do druhého patra někam na balkon a můžu je přechcat. Fajn, to chápu. Nevím, na co tady mám tady slaňovačku. Ano, jdeme prostě proti sobě, chápu na slaňovačku. Pičo, vole! Takže se zrovna otočí, oba dva jdou proti mně, prostě jen tak, že se jim chtělo. Úplně jenom tak se jim chtělo prostě, když mají stát na hlídce. On jde na hlídku. Kam jdeš, hochu? Kde to je? Jsi absolutní debíle. What the fuck? Freeze! Don't fucking move! Hey, don't even! Já chci kombo a budu mít kombo hoší. Takže jste absolutně neschopný nulí. Absolutně neschopný nulí. To byl geniální, možná se je označit. Tak já jsem přehnal. Já bych jí nemusel označovat tolik, aby mě to tolik neděsilo. Ten za mnou půjde to, ten je jistý. No uvidí, uvidí mrtvo, uvidí typka na zemi. Dobře, by mohl vidět mrtvolu, tak jako logicky, že jo. Žádná mrtvola není. A já mrtvoly nevyrábím. Je na to jiný Hero S. Whoa, you got
dobře, tak tady je další důkaz. Jdeme sklo, pozor, já jsem chtěl projít do... Jo. Monster Pizza. Hele, hele, kámo, kámo, co to tam vytváříš? Za A vůbec nic nevíš, za druhý ani nevíš, co vidíš. Za třetí máš smůlu prostě. Pak neprůtná, ale hny si a... Jsme to vyřešili, dámko, my jsme to vyřešili. Teda doufám, že tenhle dva se půjdou oba. Tak hlavně na to, abych vás viděl. Ježišmarja, on mě... To se dělá prdel! Zmrde jeden zasraný, uaj, kde jsi mě viděl, uaj, přes půl kilometrů zase nikdo. Kurva, lehni si ty zmrde po straně, uaj. Čovina, uaj. Je to úplně vůz, ty debil, no, protože to bolé. Jde do hajzlu, kurva, nigi. I know I heard that. What the hell? Hold it. This prostě píča, vole. Okay, you got it. Hands up. Stay right where you are. Whoa, whoa, you got it. Easy, easy. Tak jako pičo! Chápeme se, nebudu ho pokládat, kdyby se otočil čurák. Půjdu za ním a ukážu mu odznak. Ne, on se otočí a vystřelí mě, koko. Kovina. A toho do prdele. Okay, you got it. Freeze and fucking move. Whoa, whoa, you got it. Hold it right there. Jej, buzera, mě se na zem, vole. Mám na vás vůbec náladu, kucí. No jasně, vole. Jak to, že to ví, kurva, všichni, vole. Zase teplý, ne, dementi. To je poles, no, jsi debílek. Freeze. Mě vidí, víš, jsi pičau a debilní. Kreténe zasranej, vole. Jak mě kurva můžou vidět zase všichni, vole? A nevím nic, on je úplně vyvízaný blbeček. Hold it. Don't you move. Okay, you got it. Jo, vole, já zařvu na jedno a ví to všichni, vole. Tak je ta hra teplá, píčo, nebo už mě to pak začíná srát zase. Dalej do hajzlu. Don't know? It's from over here. Hey, something's up. Freeze. Ugh.
Put your hands up. Who the fuck? Don't move. No není těžký, ta hra je prostě na píču. Zdálo, že jsi prošel jeden vzadu za ním, no to se nezdálo asi, jo. Hands up. Keep 'em up. Vás prostě dokráním okolo, už jak chcou. Ve proč si ten čůrá vždycky vezme do prdele revolver? Stop right there. Yeah, yeah, no problem. Tady je další odměna. Jako co je, ue, zase, ue? Ty skurvená nula, do piči! Sračkové, proč mě do prdele odali všichni, tak jsou to hexy, nebo já nevím, vole. A dělej, hoď to do hajzlu, nego, otoč se. What's up? Okay, what's that? Jsi čuráček, já jdi do prdele! Tohle je úplně zabugovaná, do hajzlu. Hey, last I looked, his check still clear. Hands up. Freeze! Do not make a move. Okay, you got it. Ještě jenom je ta hra na Saramáně a vystřelím, už já to mrdám. Jako mě, že absolutně nic nebrání v tom je vystřílet. Absolutně nic, to jenom, že jsem na ně hodnej ještě. Je buzerante, zahoď to do hajzlu. Čo, běž do hajzlu do piče, vlastně. Okay, nikdo. That's something. What? Huh? Freeze. Stay right where you are. Okay. Ne, chtěl jsem vyndat samopál, je to sračka. Tě to nezajímá, co zmrde? Kuráčku debilní. Get him!
Mrde debilní, zalez tam, kurva. Hold it right there. Okay, you got it. Dostaneš teleskopák nebo mezi oči, vole. Hands up. Keep up. Helej, mám na tebe celý měsíc. Pičo, nech si kurva v ruce ten taser, kriple jeden zalízaný. Debílku! Hands up. Stay right where you are. Whoa, whoa, you got it. Easy. Ale sorry, nějaká zabržděná prostě proti mě. Stop. Keep those hands up. Whoa. Běž, ty vole. To jsem se nevšiml, ale vyřeším ho hned. Hold it right there. Takže přeze mě musí projít tam ten jeden. Ty čurák, vole, nesr mě už s tou zbraní do hajzlu. Co přijdu za generálním ředitelem, vole. To zbajte, ale mají to vomlátím to DVDčkovou hlavu, vole. Čo, vesle, no tak kurva dělej něco, ty zmrde nebyl. Sraná kytka, vole. Jste absolutně bez šance, protože jste byli absolutně bez šance i předtím, víte to? Já nevím, kam jsem za ten jeden dokudal. No jasně, vole, to víš, že jo. No one is here. One of our guys got taken out. Put your hands up. Don't move. What? Tak, dámy a pánové, mám jednu špatnou a druhou ještě horší zprávu. A špatná zpráva je, že momentálně na to, co chci udělat, nemám čas. A za druhý, potřebuji nutně na záchod. Pičovina, vole! Mě by kurva zajímalo, jak to, že to vždycky zjistí všichni, vole, najednou! Můžu jít dolů do dole. Nebaví, sorry, já prostě na to mrdám. Šepa jsem zajmul, nasral. Ty mají kluci kurva problém. Pičo, co děláš zase do hajzlu? To netrvalo by ti to delší dobu, že jo? Kurva. Kretene. No to tak nebaví, pičo, když mě toho sama kazí do hajzlu. Ještě do prdele. Je buzerantní hra, co? Takže v životě už nebudu kurva hrát autohru, která má sama u sobě tři kvonky, vole. Je prostě vylízanost tohleto. Ta hra je prostě na hovno. Prostě byla a bude, nic to nezmění na tom, že jsem chtěl být hodnej. Dále. Nic, tady další úkol, tak já ho tady zbliknu někde. Samozřejmě mapa ukazuje někam do moře, jako normálně ukazuje zas do prdele, vole. Dobrý, no. Máme tady nějaký finančák, bude veselý. Dámy a pánové, sorry,
sorry, omlouvám se za ten dokumentář, omlouvám se za to, co se momentálně děje. Dejte mi prosím vás pár vteřinek, já si odskočím momentálně a budeme se podívat do šéfova baráku, jo? Tak, jinak momentálně bychom měl mít 3 z 4, což znamená, že to asi vychází dobře, to znamená, že v jeho baráku bude finální důkaz. Samozřejmě najdem. A tam dám asi vezu normálně Rambem z tele, protože už je to pak začíná totálně jeba. Dámy a pánové, dejte mi prosím pár vteřinek, já se hned vrátím. Dámy a pánové, já jsem zpátky, někdo online, jsem vážně rád, že jste tu, doufám, že se budeme bavit všichni. A jdeme na to, nás čeká momentálně ještě pán a výsluní jeho terase, se dojdeme na ně okamžitě podívat, na pana zmrdá. Bravo, on to přelez, tomu jsem nevěřil. Vydáme přímo vstříc tomuto kopcí. Kouška mi začíná trošku taky srát. Vezmeme to přes terasovité zahrady. Že stále vysíláme. Dámy a pánové, tady krásné majamské počasí. Bohužel u nás to tak nevypadá. Plný sídla. My se naběhli, co? Tady jde, do prdě, běž do hajzlu s tou kytkou a už. Freeze. Já
si vemu pouze jenom munici, kdyby na to došlo, chápeme se. Tak, no a já bych potřeboval, víme co. Tak, logicky to nebudu potřebovat, když na to nedojde, že jo? A mám páru, kde to je. A čtyřka. Ty hovado debilní. Jednou a lépe inteligentněji. Debilku! Já jsem mazal nejčí, tak to udělám takhle. Kdyby to tam zůstane. Kurva! Ta hra je fakt na píču, sorry, ale je úplně totálně na píču. Dělej ještě jednou. Debila. No ani to nenabíjej. Připadám jak kůjc. Ano, vlastním jménem Ulkruz. Ok, dostanu se tady vůbec někam. Čemu to má víc pater. No, geniální. My jsme tam přece jenom dostali přes vysuté zahrady. Vypadám se jak pravý špajón. Konečně. Tak a hoši, máme momentálně hodně špatnou zprávu. Je tady 15. Tak. Tak to zmáčkej, kurva, ty debile vylízané! Hej, ta hra je úplně neschopná totálně. Všechno špatně na engineu vodní, všechno špatně. Hey, over here! Je to kurva normální, ta hra! Ty jsi úplně v prdeli, debile! U mě už to fakt nebaví, jak ta hra je úplně imbecilní. Kurva. Debile, znáči kurva ten odznak, debílku. Dostane paralyzérem, ale si mě napasera. Já nejsem schopný ho zastavit, ty vole. What the fuck? Something's wrong. Do prdele, ty vole, zase mě vidí tejpek. Dobrý, on je tady, no. Pičo, oni mě vidí všude vždycky. Já položím jednoho a on si toho všimne, debil. Na druhé straně mapy. Na druhé straně mapy to ví prostě, debil. Mě to fakt začíná srát tohleto. Jele, chu kurva! Nezmáčkně to. Nemám problém, absolutně nemám je problém vystřílet. Nemám problém je vystřílet. Ale to, co ta hra proti mě tvoří, to je absolutně terrifying, maximálně. Zmáčkně to. A na imbecela se nepřijmej, protože půjde dolů. Put your hands up.
don't move. Alright. Urba! Hej ty vole, ta hra je úplně dolízaná totálně. Totálně maximálně vylízaná. You see that? Taking a look around. What was that? I saw something over here. What was that? Hold it. Don't you move. Get a tanner and nobody's on it. No trouble. No trouble. Whoa, hey, hey. Nebudu říkat ani slovo, protože je to fakt úplně v prdeli s tou hrou. Totálně maximálně, vole. Hlavně, že jsem schopen najednou sundat tři, vole. Jako jednou plackou bude třeba tři tejpky jako položím, to jo. Ale když je udělám postupně, tak tejpek absolutně netuší, která bije do prdele. My budeme ignorovat toho debílka vevnitř, to mě třeba tak už maximálně snad. Tak to zmáčky do hajzlu! A mě je úplně ideální, že si vždycky vezme revolver, vole. Jako kdyby čekal, píču, že budu něco tvořit. Hands up. Keep up. Dole, se budou mít se kutná dole. A ty uvidí tohle, jestli se bude. Put your hands up. And don't move. Dobře, kámo, žádný brazilský kung-fu na mě neskoušej. Řekneme to, já vyřeším tamhle ty. To bude geniální. Hold it right there. Who the fuck is this guy? Yeah, yeah, no problem. Musí dávat bacha na tu červenou čáru, to tak lidi, co mě zajímá. Tak kámo, lehni si, prosím, normálně si lehni. No. Ale UMP, dámy a pánové, vybrali jsme jenom dvou kvartetu. No, já si klidně nechám tu M4, tak nějak úplně nevyhrotím. No. Je to přece bojová puška, mnou osvědčená, že jo, tak to takhle necháme. Máme si klidně plný automat, aby to bylo zajímavější. Tak, někdy by tady měl být bonus za 40 metrů, to bude 100% v baráku. Tak, dámy a pánové, takhle bych si představil, že by mohlo vypadat moje letní sídlo. A nebo s toho udělám kulnu na dříví. No. No, tak to je geniální. Nech není tolik. Nech není tolik, tady jsou tři a tam jsou dva. Jo, je jich tam víc, to jo, ale jakože budou mít se sebou problém, musí ve dvou patrech. Přece dobře, no. Teď nevím, jak tady stojí teda. Teď nepoznám, jak... moc si naseru, když máš tu tohle. Jo, aby náhodou někde nezačalo něco hokat, jako venku sanitka. Ví, asi neslyšíte. No. Tak to nebyla sanitka. Co tebe absolutně nemusí drápit, kámo. Jo, my se rozešli do výlci. Oni jdou dolů. Dámy a pánové, sledujte to. Sledujte to. Co to bylo? Víčo, on je absolutně vylízanej, vole. Může tři, nemá problém, vole. On má problém s tím, jak kdo kde stojí. Jo, vole. Ta hra je absolutně tragédní, vole. Ani bych fakt chtěl vrátit prachy za tuhle dílo, vole. Kurva, dělej něco do prdele!
Pěbanče zasraný, vole. Neschopný, vole. Pak neschopný, jak to AIčko, vole, taky on totálně, vole. Je úplně jedno, on se mě čumí. A se bojím spíš těch voken, to víc než co jiný. Put your hands up. Oh, look out. Don't move. Whoa, hey, hey. Whoa, hey. Pořád tě vidím, kámo, pořád tě vidím. Okay. Stop. Hands up. All right. Já jsem se zasal, že nikdo nikde něco ví, že jo, nepíjete. Kurva, vole, ty relízanče, doby... Pičo, vole. Hele! Kdo to začalo ztrát, vole? Ach, strach. Easy now. Ty vole! Uchu, ty vole, já nevím, vole. A pak nevím, co jako je mu špatně nebo ne, vole. A drž hubu, vole, se nepojete pod skutku, ani. Vidím, já nic mi opravdu dveře uchu, to se počítá. Freeze! Don't fucking move! All right. Tuhle roha neví. Someone's here, find him. No, Dad. The guy's probably still around. Bo hodně, hodně blbý. Hold it right there. Jalej, sundej ho, on to obejde, chápeš. Keep fucking. Stop. Hands up. All right. No, já jenom čekám, kdy to praskne už, to je... Sadím se, že ta chyba nebude moje, ještě k tomu, víme? Šlo dobře, ne, nedal jsem ani dveře, chápu moc, ne? Pane, mi to prostě mrdá. Něco špatně, dneska je fakt zase něco špatně. Já. Come on, look around! What the hell? If someone's here, find me. Kurva! Check over there. Hey, check this out. Okay. Nemám na to už náladu do piče s vámi. Prostě jsem vybombardoval ten barák, je ugorili jsme totálně nastupný. Že se do pěkně vytáří, jo, můžou. Stejně ať přijdou posily, to já budu jenom rád, tak se aspoň pobavíme. Už kdyby se to aspoň nemrdalo. Kurva, co zase děláš ty debílku? Přehoď to, váne se v něm, vole. He's over there! Hey, hey! Got this! Ty čo, co dělá? Ty čo, vypni to! Look out! Son of a bitch! You don't get out, because the rest of you are Ještě se kurva vysrat, zmrdi!
keep him. Over here! Over here! A on je stejně tu. No to nevadí. Jo, udělej to do hajzlu! Já to normálně vypnu tu hru, mě to fakt mrdá! Dojdeme si pro šéfa už. My malinko kloužeme, ještě? To bylo škoda trošku nahodno. Let's go! To je nějaký akční debila, ne? Ve, dělej něco do hajzlu. No kurva, má tu ještě někdo nějaký problém už, já ho hrozně rád vyřeším, ty vole. It's way too late for that. I'll leave my office door open. Zmrde, boy. Yes, Sash. Patrem ho do hajzlu. On to tady vymaluju. Tak. Mám jenom jedinej otázku. Co tě usvědčí a kde tě najdu, ty teploušku? Fuck! Žubu, nebo tě dorazím? Fuck! Pičo, proč se mi to dneska tak zasraně mrdá do piči? Ještě pak do prdele. Nic, a to dohraju a tohle na to mrdám. Kdyby to chvíle už se v životě nezahraju. Damn it! Že ta šipka si zase ze mě do prdel, já prdel. Kurda. Pičo, a tam nic není do piči, chápeš to, tam je strop do hajzlu, tam je díra. To dva pokoje, přímo mezi nima je tady ta pičovina, vole.
Vždycky je tam třetí patro. Kurva, nasar jsem ty schody, debile, kde jsou ty schody, kurva? Že předtím nepotkám šéfa tady, že jo? A kde pak je ten skurvaný dokument? To má pak nesměnou. Preferred Outcomes is now a major player in domestic law enforcement, with its operators replacing badges in several major cities around the country. Dawes says his men are better trained. And maybe they are. But mercenaries are the last thing any city needs. Kai must have felt the same way. After all this success, Dawes got a lesson from Rourke in hiding profits and using intel against his enemies. If Dawes thinks news of my father's fate can still hurt me, he's wrong. To tell you the truth, I'm glad the son of a bitch is dead. A to byl poslední dokument tohoto... tohoto vloupání. Dostali jsme odemčenou lehký kulomet bez zvadný. Tak teď jsme dostali lehkej. Tam za ním vejdu, tak si možná stříbrnej battle bag. U nás se pro něj asi dojdu, pro ten těžák, mě to vedne. Je super, v pohodě, v klidu, dobrý, a koně. Tak. Tak, optika, něco nějak serióznějšího, kámo, nech tam to co máš, jo. Pečený zásobník, na to potřebuješ baterku, ty uchyláků. Těžkou hlaveň tam dáš, ať je to sranda. Časnost a nebo vlám, tak tady je to asi jasné, že jo? Já si budu muset znova také znova vystřelím s tím, já problém nemám. Mám problém s tím, jak se ta hra chová. Such a sranda. A goši, máte problém, takzvaný T-80 přišel na party. Nemůžu přeměnit. Co děláš ty debílku, vole? Nebylý za náhradu, já nemůžu zabere samopal. Já jsem úplně sám, tyba, totálně, já jsem úplně sám. Ty čo, lehni si ty nigo, mám těžkej kurva. Sportovec, ne, nebo. Ve trefí se do prdele, nekře. Já se vrátím. Poznal, je to hacker jak svině, okamžitě utek. Píčo, zmrde. Nic viděl, že jsem se otočil, jak se otočil, tak utačil, že se otočil, jak se až zrhnul. Babělec, kurvený. Tak. A tady mám všechny důkazy a zajímá mě jenom, co na to řekl kému. Jež pohodě, vole? Impressive technique, but completely unnecessary, detective. I'm unarmed. I highly doubt that. Hey, hey! Keep your hands where I can see them. Seriously, Nick? What are you gonna do, arrest me? That was the old Nick. Yes. I saw what you did to Stoddard.
And then you flew all the way across the country to rob me? Why, you just might be the most ruthless son of a bitch I've ever known. Still, I don't think you're cold-blooded. Kurva, sorry dáme pane, mě to prostě na streamu je zase, nevím co se kurva dneska děje. Ičo, ba. Enough to shoot an unarmed man? If you wanted to kill me, you would have done it already. So what do you really want, Nick? Depends what you're offering. Finally, you're asking the right question. What's the offer? Simple. The world. I want you to help me run my organization, then take it over when I'm gone. And well, I think I just proved your organization has a few holes. Well, who better to plug them? Huh? Look around. You're all alone, Nick. Wonder why. My friends had somewhere else to be. No. No, you sent them away. You see, I think you finally figured out who you really are. You're just like me. More criminal than cop. You know what? You're right. Konečně se cítím trošku líp dneska, dámy a pánové. Konečně se cítím malinko líp. Už nemůžu pokračovat. To je taková škoda ještě. Tak, momentálně v jeho kanceláři jsme to nic nevyřešili. U sebe nemá nic zajímavého. Tak, my jsme tady zkoušeli. Má neprůstřelný sklorebíl, to nejde vysypat, že bych ho vysypal z okna. Ale jako kancelář má hustou, teda ten výhled je k nezaplacení, dáme. Ten výhled je fakt jakože to je něco, co bych si nechal ve svým kanceláři taky líbit. Určitě až přijde zemětřesení. Tohle miluju, dámy a pánové. No dobrý. Tell me, Nick. When you pulled něco dělají, já musím mít. There's a bookshelf near my desk. Behind it is a passageway. Češtinu, open it up. Kolik toho kurva chceš, abych to tu zase vyhlábal? Můžu prosím odejít, nebo co mám asi ta kurva asi udělat? Nebyla jsem sundál. Nemám nic proti takovýhle tím věcem něco to jo, ale jako tohle je trapný, sorry. Jo, takovýhle hře něco hledat, bo. To víš, že jo. Bo. Nebo dobře, ten hardline je tak trošku speciální, jako i tak, ale i tak mi přijde naprosto totální stát místnosti a něco tady tvořit, vole. Úplně mimo totálně, vole. I framed you because I didn't think you were a realist. Good guys never are. But I invited you out here because I hoped that maybe I was wrong. Maybe you were salvageable. You see, what I've done is corruption. Favors rendered, money procured. No, the cops I've been working with, police chiefs, commissioners I'm talking about. Oh. You'd be shocked by how fast they cooperated. And it's not because they're bad men. The problem is risk. My customers sell something millions of people want. I've reduced risk. For cop, criminal, for everybody. And everyone was willing to look the other way. Except you.
fajn, že jsme na správné straně, je tady kolo. Z druhé strany by to byl větší problém. A přece se točí. Tak teďka by měla znít taková ta znělka z toho The Heart 1. What I've built can't be taken apart. There's too much at stake. Too many lives and reputations. So congratulations, detective. It's all yours. It's all yours. Oh my god. Now what are you gonna do with it? Něco běhám z okna. Nejde svý, že můžu hožit, občas to mi vyrozhodl, kdo se nachází. Otázkou je proč, dámy a pánové, tímto jsme dohráli Battlefield Hardline. Já jsem z toho naprosto v posledních vteřinách hry naprosto zešedivěl, naprosto mi to vzalo chudu života. A momentálně mám chuť si ten život vzít tak trošku z té hry. Takže to je takový moje miniaturní hodnocení. Osobně si myslím, že Hardline je zajímavý tím, že speciálně sám o sobě díl jako policisté. Je to velice zajímavé jako policejní díl detektivních seriálů, nějaký návaznosti je tam. Je to opravdu rozdělené na kapitoly jako seriál, nějaký detektivní. Osobně se mi teda pozitivně bych začal. Líbí se mi, dámy a pánové, líbí se mi grafika, Frostbite Engine umí. A už jsem skončil s vektorem pozitivita této hry, dámy a pánové. Samotný příběh není špatné, je to trošku kliše, bo bereme zloděje a nakonec to hodíme na někoho jiného, ale to nevadí. Toto se tam samozřejmě dosluchuje zamotaný, během 10 epizod se to krásně rozvíjí. Je zde spousta hlavních i vedlejších charakterů, ke kterým prakticky nemáte absolutně žádný vztah. Všichni jsou plochý, jak moje ségra, kterou nemám. A i ta kočka, která byla zajímavá, přestala být zajímavá ve chvíli, kdy jsme se zjistili, že umí karate a mlátí chlapy. Takže to je můj verdikt, dámy a pánové, tuto hru bych si osobně v životě nikdy nekoupil a pokud bych si ji osobně koupil svýho času, tak bych asi momentálně chtěl jí navrátit peníze. Bohužel. Jako osobně se mi zdá, že je to velice zajímavě zní. Je to takový ten starý kliše, prostě typicky děláme 50 dílů a každý je stejný. Tak uděláme jeden, který je absolutně jiný. Bravo. Ano, funguje to, ale ne vždy a všude. Jak já říkám, takovýhle série, který prostě jsou tu s náma desetiletí, tak je těžký nebejt Battlefieldem o Battlefieldu. A třeba přirovnání Assassin je to samé. Kdybychom nehráli Origin, tak je to Assassin a vůbec mi nevadí, že je to Assassin, kde se to jmenovalo jinak. Třeba touky pana Bajeka a dítě, bylo by to naprosto skvělý. Je to, dámy a pánové, srovnání toho, že ty série prostě nemůžou být jiný. Ty série prostě jsou nalajnované a pokud udělají změnu, tak ano, je to vidět, ale ne vždycky se to povede. Podle mě Battlefield Hardline jako hra se osobně povedl, je to celkem zajímavý, je zajímavý styl možnosti hrát takzvaně za vlastně policajta, kde vaší možností nebo super schopností je vlastně zneškodnit nepřátelé pomoc odznaku policejního, to je zajímavé, je to dobře styl. Dá se to hrát krásně stýl a pokud vám rupnou nervy jako mě občas, tak není problém to opravdu projít na Remba. A pokud chcete, tak opravdu je to Battlefield se vším všude. Nechybí ovladatelná vozidla, včetně snadký helikopter a tak dále. Multiplayeru, to jsme se bohužel nedočkali i v Hardlineu, teda já momentálně multiak hrát nebudu. Asi by mi to ani nefungovalo, nevadí. Jinak osobně ano, mně se to docela líbilo, ale některý mám osobně problémy s tím, jak ta hra funguje. Vy prostě chcete si něco dokončit a ona vás prostě nepustí. Nebo občas se stane taková technická chyba, že prostě tapek od vás ví, i když by neměl a podobně. Je to všechno zaznamenaný, dámy a pánové, můžete se na to podívat, kamera nelže, je to opravdu nahraný, to, co se stalo a mě z toho opravdu vypadalo několik hlasů. Takže momentálně tím končím, dámy a pánové. No. Osobně ano, pokud byste to hráli trošku s klidnější hlavou, ano, Battlefield Hardline můžu doporučit, je to slušná hra, ale doporučuji asi trošku optimalizovat nebo možná nějak patchovat. Já nejsem osobně jistý, jakou verzi jedeme a tak dále.
Vím, že vyšla nějaká edice, kde jsou i další battle pack, bonusy, zbraně a podobně. Ano, jako Titán bych to okamžitě nainstaloval a okamžitě bych vyzkoušel, co tam je make-upově novýho. Bohužel, u téhle hry mě to absolutně nezajímá. A tak asi tolik k tomu, dáme panové. Jinak jsme prošli celý kompletní příběh hlavní hry, hlavního příběhu, který byl, jak už jsem řekl, detektivně rozstřílen na 10 epizod, které byly sami o sobě zajímavé. Prakticky se neopakovalo nějakým způsobem prostředí. Nacházeli jsme se po celých amerických státech, včetně bažin a podobně. Nebyli jsme jenom čistě ve městě, ano, byli jsme i ve velkoměstech, v maloměstě, prošli jsme se tak nějak klasický domény amerických měst, to se mi líbilo. Samotná, říkám, grafika je špičková, ovladatelnost je o krok, o bod míň hned za ní a to jsou dobrý pozitiva. Pak je hromada bugů, který by potřebovala opravit ta hra. Jinak si myslím, že je osobně dobrá. Čeština je fajn, dámy a pánové, je fajn, že to dělá Visceral Games. Zmíním, že tuto hru speciálně Hardline dělá Visceral Games, jenž má na triku trilogii Dead Space. A jako bonus jsme ji opravdu mohli vidět Dead Space, že to je hra na PS3 konzoli i s celou trilogií, tam měl DVDčka. To je jenom takový bonus. Jinak já osobně k tomu víc to dodat nemám, dámy a pánové, pokud se vám to nějakým způsobem líbilo, nechte mi like, ať vím, že vás to baví, nechte mi odběr, ať vím, že v tom mám pokračovat, ať víte, že vás to baví moje hraní, popřípadně nechte nějaký koment o tom, co si myslíte, nebo co byste chtěli, abych já si s váma dalšího zahrál, nebo co vy byste chtěli, abych já osobně hrál, můžete nechat nějaké tipy, co bychom měli teda spolu hrát. Jinak já vás pozvu, příště budeme hrát zase něco jiného, momentálně nevím ještě co, ale určitě zase něco najde. Asi už to nebudou rozhodně teda policajti, tak to už mám teda plný zuby. Jinak můžeme si, dámy a pánové, zahrát, vydal jsem Termoše, můžeme si projít nějaký ty hry s Termoše, v životě jsem je nedohrál ani na emulátoru, ani na konzoli, na PCčku. Jinak upozorňuji, že zkoušel jsem teda Rise of Machines, jak je teda storylineové na PlayStationu, tak na PCčku je bohužel jenom multiplayer, pokud hrajete singleplayer, tak dobýváte mapy, je bravurně zábavný, jsem odbočil, jinak teda budeme hrát jiné hry, dámy a pánové, jinak se můžete těšit, tak je stříhám Residenta, můžete se těšit na další film, momentálně to stí, ano, já vím, jinak tím jsem chtěl říct, že možná budeme snímovat i IRL, to znamená In Real Life, to znamená budete moci vidět třeba, jak já stříhám videa a podobně, tak si to nenechte ujít, dámy a pánové, mě ty titulky nezajímají, takže na ně kašlu. Tak. Teda je trapný, že při posledním ukončení už tam chybělo takový to, jako stane se příště, ale to nevadí. Tak dámy a pánové, tady máte nějakou verzi, na to si dejte pozor, pokud tu budete chtít hrát, tak doporučuji vyšší verzi, jestli existuje. Já osobně nevím, jak to funguje, takže tahle verze je vadná a já už ji hrát nechci. Tímto jsem skončil, mějte se, dámy a pánové, krásně a zase někdy u něčeho a nejlépe u nějaké hry. Nazdar! Hardline zločin, ale já nemám pohádku, jako co to je Hardline zločin, tady jako nic nenabízí. Jo,